Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Filmovou adaptaci satirických povídek Petra Karvaše. Drama lidí, kteří se pokoušejí začít nový život. Nebo příkladné a poučné filmové příběhy ze života v CK Monarchii. Čert mě spí, Kouzelníkův návrat nebo Vzorný kinematograf Haška Jaroslava. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.